skončila. Tady mám před sebou úžasný japonský smažený řízek, který se jmenuje tonkatsu. A tenhle řízek je nejchutnější řízek, co jsem já v životě jedl. Co je na to speciálního? Že v Japonsku používají takový stroj, který zjemňuje to maso a ta textura, a to strašně pomáhá, až budeme jíst ten řízek, to úplně chutná jako máslo. Tam není nic, co bude vám vadit. A co taky dělají? Oni obalují ty řízky ve speciální obalu, který je speciální z Japonska, a ten dokáže, aby ten řízek byl úplně chřupavý zvenku. Poté já vám ukážu, jak tohle chutná. Nejdřív to ochutnám bez omáčky. Wow. No. Tohle je božský. Podívejte se, jak oni dělají ty řízky tlustý. To je tak důležité. A to maso, jak je to úplně jemný díky tam tomu stroju, tak opravdu to jíte a to je takový úplně příjemný do pusy. A ta chuť, jo, když kousnete, tak ono to už krásně chřupe. A víte, když začátek je takhle dobrý a chrupavý, jak může být ten konec? Úplně úžasný. Je typicky v Japonsku k tomu se servíruje taková omáčka, která se jmenuje tonkatsu sos. A já teď tady z toho mám a já to ochutnám s tou omáčkou, abych věděl, jak to chutná. Tohle je tak dobrý. Tohle je tak úžasný. Ta omáčka, to je opravdu taková speciální k tomu řízku. A ten řízek samostatný je dobrý. Ale i vše tomu, ta omáčka, ta to úplně zdvihne. Úplně super. Hej, v tomto videu já vám ukážu, jak se dělají tyhle vepřový smažený řízky tonkatsu. A navíc vám ukážu, jak jednoduchý udělat tuhle omáčku u vás doma. Poté jdem na to. A pro ty naše řízky budeme potřebovat tyto ingredience. První jsou to řízky, vepřový řízky. A zažádejte váš řezník, aby vám udělal minimálně 2,5 cm tlustý, nebo ještě lepší, jestli uděláte 3 cm. Jaký kus masa? Hejte, můžete použít kýtu, to je například kýta, můžete použít kotletu, můžete použít krkovice, opravdu všechno funguje velice dobře a nebojte se, jestli tam je trochu prorostlý tuk. Vůbec se nebojte a já vám vysvětlím za chvilku proč, jo? Pro ty lidi, co nemají rádi vepřový řízky a preferují kuřecí řízky, vůbec není problém. Úplně ten samý recept můžete udělat z kuřecí prsa a taky uděláte to 2,5 cm tlustý a uvidíte, jak to bude chutnat perfektně. Pak budeme to obalovat. Normální obalování. To znamená, budeme na to potřebovat. Nejdřív sůl a pepř, hladká mouka, vejce, čerstvý vejce. A tady je ten secret a to je strouhanka, ale asijská nebo japonská a jmenuje se to penko. Penko, výhoda téhle strouhanky, že když to obalíme a cokoliv obalíme s tím a budeme to smažit, tak to chřupe 10x víc než normální strouhanka.
To znamená, já přiznám, že já vůbec doma nepoužívám strouhanku a kupuju jenom tohle. Tohle se dá koupit v asijský obchody, abyste měli jako jenom přibližně, kolik to stojí. Tenhle sáček je 1 kilo a stojí to cca 100 korun. A teď je tradice v Japonsku, že jedí k tomu tuhle omáčku, která se jmenuje Tonkatsu omáčka. Se to prodává normálně v asijský obchody a jmenuje se to Tonkatsu sauce. Ale já jsem to nenašel popravdě, tak já to dělám sám a je to jednodušší, to znamená, na to potřebujeme tyto ingredience. Ketchup, tohle je oyster sauce, to je ústřicová omáčka, to se dá koupit všude, každý supermarket to má. Tohle je Worcestershire sauce, velice důležitý zrovna v této omáčce. Hnědý cukr nebo třtinový cukr. Tohle je víno, se to jmenuje mirin, je to takový sladký víno, můžete použít jakýkoliv sladký víno. A já ještě přidávám do toho a rozdrtím česnek a zázvor. A to je všechno. A teď nářad. A to je další takovej velký secret toho. Budeme potřebovat tenhle stroj. Tohle je, anglicky se to jmenuje meat tenderizer. To je, on změňuje to maso. A každý, který má rád maso, tohle musí mít. A co to je? To jsou takový hřebíky. Tohle funguje tak, že je to jako razítko a vylezou z toho takový hřebíky. A co to udělá? On udělá díry v tím tlustým stejku a tím pádem, ať je tam cokoliv, šlacha, ať je tam tuk, cokoliv, ono to krásně rozdrtí i to maso. A to nám povolí, aby jsme nechali to maso, aby bylo tlusté. Tím pádem, opravdu, když to jíte, to je jako máslo. Jo, to není maso, ale jako maso. Tohle doporučuji, tohle jsem koupil za 300 korun, je víc druhů, víc firem tohle nabízí, to znamená kupte, co je vedle vás a disponibilní. Pak budeme potřebovat, tady mám hrnec a olej, a to je na smažení, a ten hrnec a olej, já používám slunečnicový olej, do toho jsem použil 2 litry oleje, a takový důležitý nářadí, každý, který bude vařit v kuchyni, musí to mít, a to je teploměr. Tohle je laser teploměr, opravdu tohle doporučuji, abyste koupili, protože my chceme smažit a aby teplota toho oleje byla mezi 170 a 180 stupňů. Tak to opravdu pomáhá, jo? A poslední dvě věci je, když budeme smažit, tak já potřebuji takový dlouhý kleště, aby jsme se nestříkalo nebo tohle, tak zdaleka, aby jsme to otáčeli. A pak, až to vyndáme, ty vepřové řízky z toho oleje, tak dá to na takovou mřížku a ono to na to zaprvé vykape ten olej a taky vychladne to trochu. Recept je velice jednoduchý. Já vezmu tohle, a teď udělám takhle normálně díry v tip. Tak, otočím to a udělám taky ty díry tady. A je to, dívejte se, ono tam to udělalo ty díry, to rozdrtilo, ať je to tam šlachy, tuk, cokoliv. Tak ono to vůbec nevadí, protože potom jak to budeme jíst, tak tam nic tohle nebudete cítit. To bude jako všechno jako kus másla. Jo? To, co je na tom cukru. A teď budu připravovat ten obalování, to znamená, to je velice jednoduchý. Tady mám ty řízky, přidám sůl a pepř na ně z obou stran. Tady mám hladkou mouku, já to obalím tou hladkou moukou, pak to dám sem do vejce, tady vejce jsem jenom zamíchal, nic k tomu jsem nepřidal, jenom vejce. A pak to sem dáme do ten panko, z obou stran zatlačíme a pak můžeme smažit. Teď ještě v rychlosti udělám ta tonkatsu omáčka a to je velice jednoduchý. Jsem vzal ten česnek, ten zázvor, jsem to rozdrtil, přidám na toto víno, přidám ten cukr a zamíchám to, aby ten cukr se nám rozmíchal. A teď přidám ty ostatní ingredience a máme hotovou omáčku.
Tak, tady mám ten hrnec, zapnul jsem klotnu, zapnul jsem to na sedmičku, to má ne na maximum, a čekal jsem, až ta teplota se dostane na 175 stupňů. To znamená, takhle teď to vezmu a už je to 172, to znamená, už jsem trochu připravený, aby jsme smažili. A jestli náhodou nemáte tohle, tak nezapomeňte, jsem vám ukázal víckrát video, kde já vezmu dřevěnou špejli, dám to do ten olej a začne kolem té špejli bublinky se dělat. A to je taky indikátor, že jsme připraveni, aby jsme s tím smažili. Jo? To znamená, máte na to takhle. Tady mám ty řízky připravený, to znamená, teď já vezmu ten řízek, dám to do ten olej, 2,5 minuty nešáhnu na to, jak potom on začne plavat, ten řízek, tak ho otočím na druhou stranu a celkem to bere jen 4 minuty. 4,5 minuty, jo, ten jeden řízek. Taková jenom sumarizace, jak jsem to smažil, to znamená, já jsem to dal do té hrnce nebo ten pánev na 3 minuty, na to jsem nešáhnul, po ty 3 minuty jsem to otočil a nechal 1 minutu. A to je všechno, to znamená celkem 4 minuty a ta 1 minuta, ono samo potom to plave, jo? A potom já to vyndám, dám to tady na mřížku a nechám to aspoň ty 5 minut, aby to maso si odpočinulo. A pak můžeme servírovat. Ještě takový jeden tip, když jsem to smažil, tak všeobecně jenom dávám jeden řízek, jenom jeden, ne dva, aby ten olej, ta teplota nešla moc dolů. To znamená, vždycky dělám jeden řízek, pak. Tady máme ten tonkatsu. Opravdu, tohle je nejchutnější řízek, opravdu, co existuje. Jako já, když jsem to jedl před tím x let v té japonské restaurace, od té doby nedělám ty řízky vůbec jiným způsobem. Co tam je důležitý, samozřejmě, je ten stroj, který zjemní to maso. A pak je důležitý, samozřejmě, ten penko, ten obal, protože to je potom chrupavý a velice dobrý. Já vám určitě doporučuji, aby tohle jste zkusili u vás. A já vám moc krát děkuju, že jste se dívali moje video. A já vás zase uvidím příště s novým videem.